Nesprávná kombinace léků může způsobit smrt. Podle expertů ročně v Česku takhle zemře až 150 lidí. Nejčastěji pacienti s onemocněním srdce a cév. Do budoucna by mohla pomoci všem lékařům přístupná databáze vydaných elektronických receptů. Do té doby nezbývá než pečlivě číst příbalový leták a užívání jakýchkoliv medikamentů konzultovat s odborníkem. Chtějí se léčit, místo toho si škodí. Užívání koktejlů tablet, které se vzájemně ovlivňují, může zhoršit zdravotní stav i způsobit závažné zdravotní komplikace. Některé léky spolu buď se nesnáší vůbec, nebo se zase vzájemně potencují, nebo dokonce může vzniknout i toxicita. To znamená, že se člověk takovou kombinací léků může i otrávit. Životu nebezpečné můžou být třeba léky na ředění krve v kombinaci s jinými preparáty. Po jejich užívání může mít pacient vnitřní krvácení. Riziko nežádoucích účinků roste s počtem užívaných léků. Když je jich víc než 16, je podle největší zdravotní pojišťovny už 40%. Lidé by si měli dávat pozor taky při nachlazení. I kombinace léků na předpis a těch volně prodejných může zdravotní stav zhoršit. Roman Hraška běžně užívá 7 tablet denně. Třeba na tlak a játra. S lékařem našli ten správný koktejl, který mu neškodí, pokud nepřidá další tablety na virózu. Mám problémy třeba, že mám červený fleky jako po rukou a svědějí mi, že asi to tělo to nějak nezvládá všecko vstřebat najednou. Ve větších dávkách je nebezpečný běžně užívaný paracetamol. Může způsobit selhání jater. Jak správně kombinovat léky, poradí lékař nebo lékárník. A nově taky poradna Znám své léky, kterou provozují jejich výrobci. Za půl roku řešila skoro 20 000 dotazů. 8,7% těch interakcí jsou závažné a opravdu je potřeba nějakým způsobem s tím lékařem řešit. Účinky léků můžou ovlivnit nebo zkomplikovat taky potraviny nebo doplňky stravy, třeba hořčík a zinek. Můžou ovlivňovat vstřebávání některých lékařem předepsaných antibiotik. Potom jsou to doplňky stravy s obsahem třeba ginkgo biloby, které mohou zvyšovat účinek léků na ředění krve. To samé způsobí třeba i česnek. Třezalka naopak účinek snižuje a lék na ředění krve nezabírá jak má. Barbora Straňáková, Česká televize.